Pokračovat tady dál. Za chvilku uvidíte ukázku, taneční ukázku Arida Orient Olomouc. Je to ve stylu Free Belly Dance. Škola orientálního tance a rád bych vám představil lektorku a tanečního lídra školy, paní Adrianu Kerhartovou. Jak to, že se nikdy nezadýcháte? Já jsem zadýchaný, jenom se na vás koukám tady. Adriano, zvonku to tak vyzerá. Tak co to znamená to Free Belly Dance? Tak, protože my si razíme svoji vlastní cestu, naše škola Arida Orient. Takže jsme si dali do názvu to Free Belly Dance, protože stěžejní pro nás jsou prvky orientálního tance, ale co je pro nás přednější, tak to je volnost a dělat a tancovat to, co se nám líbí. Samozřejmě inspirací právě pramení z toho Orientu, ale pokud nás osloví prvek, který se týká Španělska nebo Bollywoodu, tak se nám taky líbí. Proto i ty choreografie si skládáme sami na vlastní kůži, co jste dneska viděli třeba. A... Tak a teď ještě. Školička už má nějaký ten rok, nějaký ten pátek za sebou, takže kdy byla založena, no a co se tam vlastně učíte? Už má ten rok za sebou, už má za sebou 10 let. A musím podotknout, že Aridu Orient navštěvují ženy spíše středního věku, ty, které právě chtějí tu volnost, žádné svázání, nechtějí dobývat mola, chtějí se pravidelně scházet, tancovat, užít si srandu a tak. No, fajn, a teď ještě se zeptám. Tady ty choreografie, v podstatě včera jsme viděli jiné choreografie a tady to oblečení, kdo to všechno chystá, kdo to dělá, kde se to kupuje?
orientální obchody skýtají spoustu možností a různých druhů neorientální obchody na internet taky. Fantazie potom do toho dodá to všechno, takže je důležitý, abyste se cítili sami v tom oblečku skvěle, ne že si ho někde koupíte, navlečete se do něj a teď to není ono. Takže i potom přizpůsobit to oblečení, dá se říct, tomu charakteru tance, proto teďka k dnešnímu stylu jsem zvolila víceméně moderno, trošičku toho tribalu, ale tak to nevá. No a pokud dámy by měly zájem, kde se můžou přihlásit, probíhá nějaké výběrové řízení, nebo kde pracujete? Tak tohle jsem se ještě nedostala, aby dělala výběrové řízení. Ale samozřejmě pro zájemkyně bude zápisná hodina 7.9. Je to úterý a bude vlastně, je to i v prostorách, kde působíme a je to střední odborné učiliště Sturzova. Je tam zrcadlový sál, tělocvičná k dispozici. Scházíme se pravidelně jednou za týden podle skupin a kdyby vás něco dalšího zajímalo, tak všechno určitě podstatné najdete na našich stránkách www. Stačí napsat Arida Orient, všechno se vám tam ukáže, nebo si vzít letáček, podívat se. Děkuji. Děkuji moc, Arida Orient Olomouc a Adriana Kernhartová.